cvičit a dávali jsme jim potom na porovnání Nightworks a potom jsme zjistili, že ti, kteří brali Nightworks, tak měli daleko větší výdrž, byli schopni jezdit na tom kole déle, než se unavili. Takže když berete Nightworks, cítíte se lépe. A zjistil jsem, že ti lidé, kteří třeba mají 30, 40, 50 a necvičí hodně, opravdu pocítí ten rozdíl a cítí se mnohem lépe, když Nightworks berou. Já musím říci, že cítím obrovský rozdíl, když jedu na kole a kdybych si ho třeba nevzal. Samozřejmě, když člověk jede na kole, nechce nosit nějakou zátěž a musíme to míchat s vodou a to člověk musí sebou nosit, tak je to vždycky obtížné. Ale na kole je to jednodušší, tam si to vlastně dáte do těch lahví s vodou a máte to při ruce. Je to jednodušší než při běhu. Takže Nightworks je opravdu velice pozitivní a jak už jsem vám vysvětlil, obsahuje my jsme si vlastně vzali 3 aminokyseliny, které Nightworks obsahuje. Arginin, což je nejdůležitější aminokyselina, a citrulin, což je další důležitá aminokyselina, která vzniká z proteinu. A tyto vytváří další aminokyseliny a my jsme je ještě zkombinovali s antioxidanty jako vitamin C. Vytvořili jsme z toho prášek a když to smícháme s vodou, získáme roztok, který můžeme pít a ty aminokyseliny jsou okamžitě vstřebány do krve. A když se dostanou k těm buňkám a arteriím, tak se okamžitě přeměňují na oxid dusnatý. Oxid dusnatý se produkuje z těchto arterií. A v zásadě to je to, jak vlastně oxid dusnatý působí ten vliv. Je to vědecká báze, která stojí za Nightworks. Tak jako máme vědu, která podporuje další produkty Herbalife. Takže co můžeme očekávat od Nightworks, když ho budeme konzumovat? Myslím si, že je to dlouhodobé zdraví srdce. Nemůžeme provádět klinické studie, ale na základě vědy si myslíme, že lidé, kteří berou Nightworks po delší dobu, budou mít delší a zdravější život. Je to výborné pro sportovní výživu. Já už jsem vám řekl proč. A i v té Herbalife 24 řadě budeme ještě doplňovat tady tuto řadu. Tady tu ještě nemáte ten produkt. A to je jakoby Nightworks receptura, která zase vytváří oxid dusnatý při cvičení. Takže to ještě doplníme do té řady Herbalife 24 pro sportovce. A když si budeme brát Nightworks jenom pro obecné zlepšení zdraví, to je taky výborný nápad, protože je to součást vyvážené výživy, přispívá to ke zdravému životnímu stylu. A myslím si, že to je kriticky důležitý potravinový doplněk. Lidé se mě také často ptají, jak se má Nightwork konzumovat. Ti lidé se mě ptali v Americe a věřím, že i tady, když uvedeme na trh, důležité je, abyste se podívali na štítek 1krát denně a 2 lžičky. 2 lžičky najednou. Nedávejte si 1 lžičku ráno a 1 odpoledne. 2 lžičky najednou. Nebudu vám to vědecky vysvětlovat, ale věřte mi, ty 2 lžičky
vám poskytnout dostatečné množství aminokyselin do vašeho těla, aby se mohl vytvořit oxid dusnatý během celého dne. Smíchejte to s vodou nebo s džusem. Já si to dám vám rád jenom do vody. Někteří lidé si to dávají do sklenice vody. Dám si vždycky polovinu sklenice vody, hodně si to promíchám, až je to takové zakalené a potom to vypiju. Protože nechci pít velký objem, že nevím, co budu dělat dál. Můžete to také dělat jako moje manželka. Ona hodně pije a když jdeme na cvičení, když se chceme vydat na dlouhou cyklistickou cestu, tak si připravíme to, co chceme, dáme si tam džus nebo vodu, prostě to, co chceme, do toho si dáme 2 lžičky Nightworks, dobře to promícháme, dáme to do mixéru a je to skvělé, chutná to skvěle a člověk ví, že bude mít dostatečné množství Nightworks. Další otázka, jak často bychom měli Nightworks užívat? Jak už jsem řekl, je lepší brát Nightworks najednou, ale zase záleží na situaci. Já si beru svoje 2 lžičky ráno a 2 lžičky večer. Ale když kromě normálního programu ještě jdu na kolo, tak si ještě přimíchám Nightworks do své lahve s vodou. Takže potrženo sečteno, na konci dne mám v sobě 8 lžiček. 8 lžiček Nightworks. Nemusíte to dělat stejně, ale pro mě to tak funguje, já to cítím, že to pro mě tak dobře funguje a proto to dělám. Další otázka, a to je nejčastější otázka. V které části dne byste měli Nightworks brát? A já se zeptám, proč se to jmenuje Nightworks? Night v angličtině znamená noc. Takže kdy brát Nightworks? Když jsme produkt Nightworks poprvé vyvinuli, tak hlavním účelem produktu bylo dlouhodobé zdraví srdce. To už jsem řekl. Když spíte, když necvičíte, když spíte, vytváříte to nejnižší množství oxidu dusnatého. Během dne vytváříte mnohem více oxidu dusnatého. Když cvičíte, vytváříte mnohem více oxidu dusnatého. Ale když spíte, vytváříte velmi, velmi málo. Já už jsem řekl, že nízké množství oxidu dusnatého může způsobit celou řadu problémů, mrtvici, infarkt a tak dále. Takže, když budeme přemýšlet logicky, a každý by měl brát tento produkt, měl by ho brát v noci nebo na noc, aby si ochránil srdce. Ale za tu dobu, kdy produkt existuje, už proběhla celá řada vědeckých studií, a bylo zjištěno, že je jedno, v kterou denní dobu si člověk ten produkt vezme, že neexistují rozdíly. Ať si člověk produkt vezme ve 3 odpoledne nebo na noc, je to jedno. Ale vaše tělo, když budete brát produkt pravidelně, během několika týdnů zvýší celkovou hladinu oxidu dusnatého a nebude už potřeba brát produkt pouze v noci. Ale když je jedno, kdy budeme produkt brát, tak máme měnit název z Nightworks. Měli bychom to změnit na Dayworks, na denní produkt. Mnoho lidí rádo tento produkt používá ráno. Dají si Nightworks, než se vypraví ven, ať už je to sport nebo něco jiného. A v tu dobu si Nightworks vezmou. Nemusíte si tedy dělat starost s tím, v kterou denní dobu si ho budete brát. Další otázka. Co se stane, když si vezmete příliš mnoho Nightworks? Já nevím. Já si nemyslím, že se může stát cokoliv špatného. Já užívám hodně Nightworks, někdy 8 lžiček, někdy 10 lžiček, někdy 6 lžiček. A když zvážíte, co je vlastně obsahem toho balení, opět člověk nemusí být ten největší vědec na světě, aby věděl, že když si toho člověk vezme moc, tak mu to neublíží, protože
V tom produktu jsou obsaženy aminokyseliny. A když si dáte rybu, tak těch aminokyselin přijmete ze stravy mnohem více, než kolik máte z toho balení. Takže když byste si toho vzali příliš, možná vás trošku bude bolet břicho, ale nijak vám to neublíží. Když máte příliš mnoho vitaminu C nebo vitaminu E, tak to může způsobit určité nepříjemné vedlejší účinky. Ale pokud se budete držet třeba 2 lžiček Nightworks nebo 2 lžiček ráno, 2 lžiček na noc, tisíce lidí berou právě toto množství Nightworks a nemají problémy. Takže i vy byste měli vidět, že nebudete mít žádné bolení břicha, protože v tom není nic, co by vám ten problém způsobilo. Není v tom nic, co by vás potom v noci budilo. Není v tom žádný kofein, nic takového. Takže si myslím, že můžete bezpečně tento produkt brát. Existuje někdo, kdo by Nightworks brát neměl? Já nikoho takového neznám, ale dovolte mi, abych vám poskytl několik informací o pravidlech, o předpisech, o vládních nařízeních. Obvykle, obecně řečeno v Herbalife, ale i v ostatních firmách, které vyrábí výživové doplňky, se říká, že je potřeba určitý počet let proto, aby produkt začal dobře fungovat. Ale to neříkám já. Možná budeme přemýšlet o tom, kdybychom ten produkt měli začít brát. Od 17 let, od 19 let, od 18 let. Moje obecné pravidlo je takové, že člověk může začít brát tento produkt už když je v teenagerovském věku. Asi bych to nedával 5letým dětem. Možná za dalších 5 let budeme vědět více a bude možné dávat takový produkt i 5letým dětem, ale je potřeba vědět, že v době, kdy dosáhneme věku 11, 12 nebo více let, hodně věcí se v těle mění. Mění se hormonální pochody, metabolické pochody. A možná je dobře držet se toho obecného pravidla Herbalife, spíše raději brát produkty od 18 let. Prostě pro jistotu. V řadě zemí se vůbec nesmí předepisovat žádné potravinové doplňky ani léky těhotným ženám. Já s tím úplně na 100% nesouhlasím, ale musíme taková pravidla respektovat. Pokud byste měli těhotnou pacientku, požádali byste ji, aby nejedla lososa? Co když si dá těhotná žena produkt Herbalife Line? Jako můj otec. Co by se stalo? Nic. A to tež s Nightworks. Ale nebudeme to dělat. Těhotné ženy chodí k lékaři, tak ať jim jejich lékař řekne, ať on rozhodne, co by měli nebo neměli brát. A to tež platí také pro kojící ženy. Protože téměř všechno, co matka sní, jde do mléka, do plodu, a to také může být problém. Takže tito lidé by neměli užívat Nightworks. A pokud někdo má nějakou konkrétní nemoc, měl by brát Nightworks? Já nevím o žádné nemoci, nikdy jsem nečetl, neslyšel nikde o nikom, že by někdo s nějakou konkrétní nemocí neměl brát aminokyseliny, což je Nightworks. Opravdu nevím. Lidé se mě ptají, víte, mý rodiče, můj otec, můj bratr právě měl infarkt, právě měl mrtvici, ale teď už je na tom lépe. Nebo v rodině máme historii srdečního selhání. Měli by brát Nightworks? Samozřejmě, proto jsem ten produkt vyvinul. Ale opět, kdokoliv, kdo má nějakou nemoc, jakoukoliv nemoc, měl by se nejdříve poradit se svým lékařem. To je obecné pravidlo.
Kdokoliv, kdo má nějakou nemoc, měl by nejdříve jít k lékaři a nechat na lékaři, ať učiní rozhodnutí. A čím více naše lékaře vzděláváme, aby lépe rozuměli tomu, co je to oxid dusnatý, tím snáze, tím ochotněji budou pacientům dovolovat, aby brali Nightworks. A jedna z posledních otázek je, hodí se k sobě Nightworks a cvičení dohromady? Já myslím, že odpověď na tuto otázku už znáte. Je zde společný jmenovatel. Já vám neříkám něco, co jsem někde přečetl. Jsou to věci, které jsem nabyl z vlastní zkušenosti a teď o tom píšu knihu. Měl bych o tom psát. Když člověk bude brát Nightworks pro dlouhodobé zdraví, mé poznatky mi ukázaly, že když beru Nightworks a cvičím, tak je to jako kdybych bral steroidy, jako kdybych bral drogy. Nightworks není droga, kterou sportovci zneužívají, alespoň ne pro tuto dobu, ale myslím si, že sportovci, kteří budou brát Nightworks, nakonec zjistí, že je tak skvělý, že to může dojít tak daleko, že může být Nightworks ve sportu zakázán. Já prostě nemůžu lidem vysvětlit, co to je, co ten oxid dusnatý dělá, že se při sportu člověk cítí tak skvěle, když užívá Nightworks. Já nevím, jestli to bude fungovat úplně se stejným efektem u mladých lidí, jako to fungovalo u mě, když jsem běžel maraton. U mě to mělo obrovský efekt. Dostal jsem se na 4 minuty, to je skvělé. Ale z fyziologického hlediska Nightworks a cvičení jdou dohromady skutečně velmi dobře, protože Nightworks zlepšuje krevní oběh, stimuluje krevní oběh. Takže selský rozum by nám mohl říci, že když budeme brát Nightworks, tak se při cvičení budeme cítit lépe. Až se vrátím do Prahy, možná příští rok, tak od vás budu chtít vědět, jestli jste si dali Nightworks. Zeptám se vás, dali jste si dnes Nightworks a budu chtít slyšet ano, ano, ano. Thank you. Děkuji. Mnohokrát děkujeme.